Míro, gratulace ke tvý už teda druhý brance a první, řekněme, v domácím prostředí. Dlouho si na ty góly čekal, seš rád, že začínají konečně snad přicházet? Tak samozřejmě jsem rád, je to spolupráce celý liney ve Varech vlastně mi tam krásně připravili, dneska nech mi to také hezky dal a já měl šance už předtím a nějak mi tam nepadlo, takže já jsem se snažil furt zlepšovat a věřil jsem, že to prolomím. No. Bylo to třeba i o nalezení ideální formace, řeknu, protože i vinou Marotky se poslední době ta formace hodně mění a není úplně čas a možnost zvyknout si na nějaký spoluhráče. No tak jak říkáš, je to určitě taky tím. Trvalo mi trošku adaptovat se na tu extraligu, přece jenom je to jiný tempo z první ligy. Nějakých 4-5 zápasů mi to trvalo určitě, já jsem se do těch šancí dostával, ale neproměňoval jsem je, no. takže já jsem konečně rád, že jsem to teď začal proměňovat a budu na tom pracovat dál. No. Dneska je to asi pro tebe o to sladší, že to je vítězný gol v zápase, kde jsme ty body potřebovali jako sůl. Jaká byla nálada potom z Zlínu, protože to byl jeden z takových těch zápasů o 6 bodů? Tak byl to zápas o 6 bodů samozřejmě, ale těch zápasů ještě do konce sezóny spousta, takže my jsme na to museli rychle zapomenout. Dneska to výborně Lindon zavřel a že jsem dal prvního góla, tak jsem na to samozřejmě rád a budem takhle pokračovat dál. No. Ta branka, jak bys jí popsal, našla někam nad beton pod vyrážečku, ale mně to nepřišlo úplně, že by to měla být gólová střela. No, tak nech mi to tam dal ve středním pásmu, já jsem původně chtěl nahrávat Bláhičovi, ale na poslední chvíli jsem si to rozmyslel, protože jsem viděl, že ten obránce spadnul a směl jsem se ho obstřelit a takový góly prostě v dnešním hokeji padají a já jsem rád, že mi tam spadlo. No. Bylo tam ještě hodně dalších příležitostí, ale bylo to v podstatě drama o jeden gól až do poslední třetiny a tam už bych řekl, že jsme trošku možná táhli za kratší konec. Myslíš, že třeba byl respekt z toho stavu 1-0, že jsme se o ten výsledek báli, nebo prostě Olomouc tak zapnula? Tak Olomouc vlastně měl na konci tu přesilovku, myslím si, že tím se vytvořili ten tlak, ten psychologický a samozřejmě ze Zlínem se nám to nepovedlo, takže z toho jsme se určitě poučili, povedlo se nám to dneska a my jsme za to strašně rádi. No. Pro vás osobně teda asi obrovská úleva a taky i nějaký, řekněme, odrazový můstek směrem k těm dalším zápasům. Přece jenom zbývá jich ještě hodně. Sezona zdaleka není u konce. Ne, tak sezona bude ještě hodně dlouhá. A odrazový můstek určitě to může být z toho důvodu, že jsem konečně zažil výhru za 3 body. A jsem za to rád a doufám, že na to navážeme v pátek z Plzníno. Po zápase děkovačka s fanouškama. Jak by si zhodnotil fanoušky za této situace, prostě ve které ten mančaft je dneska zase skvělá kulisa? Jo, tak ukazuje se, že fanoušci fandí, když se nedaří a kor v dnešní době je to strašně cenný. My si toho vážíme a doufáme, že to takhle bude až do konce sezóny. Že nás budou takhle podporovat, i když třeba zase prohrajeme nebo i když vyhrajeme, takže my si toho strašně ceníme a vážíme. No.